No takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u nového let's playe na hru Silent Hill 3, nebo on to není jakoby nový let's play, je to spíš předělávka. Pokud si dobře pamatujete, tak jsem před asi 3/4 rokem jsem už tuhle tu hru točil, ale jelikož bylo nekvalitní, teď říkám tu moji oblíbenou větu, to byly ty mý začátky, takže prostě to bylo hodně nekvalitní díky tomu, že jsem měl prostě špatný mikrofon a byla tam strašně slyšet ozvěna, a což vám teda vadilo, proto jsem se rozhodl, že veškerá videa smažu, ty, co mají tuhle tu debilní ozvěnu. Pokud jste sledovali informačku, teďka tu poslední, co jsem přidával, tak jsem tam právě smazal hry, jako byl Silent Hill 3, Resident Evil 2, Mafia 2 a blablabla, ještě asi Rainbow Six nebo něco takového. A tam jsem právě říkal, že tuhle ty hry začnu točit od znova, aby byly prostě kvalitní. Tak, a je to tady. No a ještě jsem chtěl říct, je vlastně ten Silent Hill, tuhle, co se týka vidíte, tak to je vlastně to překvapení, který jsem na vás chystal od pondělka, což je teda teďka, pokud na to koukáte, pondělí 1. září vlastně. Vy, co máte můj, nebo kdo jste přidaný na Facebooku u mě, na mých, jakoby, tý oficiální stránce těch let's playů, jo, když tak odkaz na můj Facebook, jako na tu stránku, je vždycky ve videjku pod videjkem, prostě tam odkaz, tak se tam můžete mrknout a tam většinou na Facebook přidávám veškerý, jakoby, takový ty věci, co se bude dít nebo nebude dít a tak. Takže tam jsem včera v neděli přidával, nebo kdy to bylo, v neděli nebo v sobotu, tak jsem tam přidával to, že pro vás teda chystám nějaký překvapení a je to tu, je to ten Silent Hill 3, který teďka budu chtít točit. Já vím, že se asi chytáte za hlavu, protože si říkáte, ty vole, ty her tam máš dost, ty vole, máš tam Duma 3, co tam ještě točím, Lara Croft, True Crime, teď toto ještě a ještě tam, ještě furt vím, že nemám dodělanýho toho Residenta 6. Ale nevím, teď bych se chtěl na chviličku pozastavit u tuhle těch her, ty, co teďka jakoby točím od znova. Jo, ještě Postal 2 tam je vlastně. Ten teďka taky točím, to je ta předělávka nová. Jo, já vím, že prostě se chytáte za hlavu, že jsem idiot, že těch her hraju až moc, ale nevím, teď bych se chtěl na chvilku pozastavit u těch her a spíš se věnovat tuhle tím, pokud by vám to nebavilo. Ale o tam ty hry, jako je True Crime, Lara, určitě se nebojte, taky vždycky něco nahraju a přidám. No dobrý, já vím, že už kecám nějakou delší dobu, já to vím, ale už se teda pustíme do samostatné hry, aby teda, protože zase ten první part asi udělám delší, protože tam hodně ukázek, tady to mý debilní kecání, jo, takže prostě to zabírá hodně času. A další vin, co jsem chtěl říct, tak je to, že ta je čeština. Normálně to nedělám, jo, že teda přidávám češtinu do her, pokud už tam teda nějak automaticky v ní není, ale nedávno zrovna nějaký jeden uživatel mi psal, proč nedávám češtinu do těch her, zrovna si nevím, do čeho mi to psal, do nějaký hry, asi Silent Hill, tenkrát jsem točil, že by to bylo prej víc záživný, no jako popravdě nevím, jako mě to je úplně jedno, jestli ta hra je v angličtině nebo v češtině, samozřejmě já to komentuju česky, tak nějak se snažím prostě ten příběh furt vyprávět, co se tam děje a tak. I tak nějak to překládám většinou, pokud se nemýlím. Takže jako myslím, že to až takovouhle velkou roli by to by nemělo hrát. Ale nějak se mi povedlo sem nainstalovat češtinu, takže každopádně celá hra je v češtině. Zkoušel jsem to, takže veškerý mema a jako mema, myslím ty papíry, co budeme, ty spisy tuto, budou v češtině, dialogy, všechno. Takže doufám, že teda jsem udělal i radost u tom, že teda to bude CZ. Tak, nebudu to víc napínat, pouštíme se do samostatné hry, takže dáme novou hru. Hej, ale teď tady zase nevím. Já nevím. Já vím, já rád let's play na lehký úrovně. Protože se snažím prostě ten let's play nějakým způsobem rychlejš dohrát a ne tam prostě nějak challengeovat fightama a tak. Ale nevím, třeba dáme normální a hádanky dáme asi taky normální. Já nevím. No zkusíme to, každopádně to bude asi hustý. Ty vole, to je hnus. Ty krás, to mi chybělo tuto.
am I? No. Tak a tuto by měl být takovej něco jakoby... takový prolog, nebo já nevím jak to říct. Taková ukázka, jakoby spíš, abyste se seznámili s postavou, s ovládání, tak... No dobrý, máme tady mladou studentku Heather Mason. Zase, museli byste se prostě podívat na ty starší díly toho Silent Hilla, vlastně, co ona je zač a toto, že... Pokud jste někdo hrál Silent Hilla jedničku, kde jste hráli za hlavního hrdinu her... hlavního hrdinu Harryho Masona, tak tuto je jakoby jeho dcera. A ta momentálně se ocitá taky v tom svým stylu jakoby temnotě a tak. Hej, tady úplně to ovládání je úplně na dvě věci. No. Momentálně se nacházíme v tom zábavním parku. A... počkej, asi jako si tudy. Hej, tu se úplně ovládá... je fakt na dvě věci, tady to musíte ovládat myší, ty vole. Jakoby otočky, jakoby. Že když dám jakoby... já to hraju na VS, na vazdu. A když dám Ačko, tak ona chodí jenom krokem, jakoby. No to... já se potom zkusím, když tak... ty vole, do příštího partu... ty vole. Do příštího partu se budu když tak snažit... pořešit nějak ovládání, jestli nebude... jestli to nějak lepší. Ale nechci nic slibovat. No ty vole. Neříkej mi, že ještě budu failovat hned. No ty vole. Hej, ale já jsem úplně na tom... no mám tady lekárničko, ale... takže asi... asi je čas na toto, to je dobrý teda začátek. To je velice vynikající, ale já jsem tady úplně v pasti, on mi nechce pustit, vole. Hej ty vole, to se fakt ale úplně na hovno ovládá. To se mi nelíbí tuto. Ne. No ty vole. Sláva. Hej ty kráso. Já hlavně vůbec nevím kde jsem. Já už si to popravdě moc nepamatuju. Takže pro mě celkem peklo teďka. Tady je to schodiště, fajn. Hej, já nechci chcípnout hned ty vole ze začátku hry, to fakt ne. No zbraň mám, ale... ty vole. Já chcípnu, to je jasný. O tom žádná diskuze. Jako nevím, ale připadá mi nesmysl, abyste postavu celou v průběhu běhu ovládali myší, ty vole. To mi připadá úplně jako nesmysl. Já hlavně nesmím spadnout. Já vím, že když to uděláte párkrát... každopádně to byl jenom sen, jo?
Takže prakticky tady jste nějak jako chcípnout museli, nebo jak to bylo? What a nightmare. Yeah, I guess I was. Anyway, I'm coming home now. Oh, I didn't get that thing you asked me to. Okay. Okay, I will. I love you too, Dad. Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Cartland. I'm a detective. A detective? Really? Well, nice talking to you. Hold on. There's someone that wants to meet you. Just let me have an hour. No, half an hour of your time. My daddy always told me not to talk to strangers. This is very important. It's about your birth. I'm not interested. Are you still following me? Do I have to scream? Sorry. I'll wait here. No. Nějaký detektiv následuje. Každopádně já se omlouvám, ale fakt ten pár musím ukončit, protože už tak je dlouhý a opravdu od druhého partu začnu opravdu pořádně hrát. Takhle spíš do příštího partu. Já ještě zkusím se slabit robit ty zvuky, protože to není dobrý. No to myslím, že dám takhle tyhle tak. No doufám, že mě slyšíte. Do příštího partu se budu snažit ještě nějak tyhle pořešit drobě to ovládání, jestli to tady nějakým způsobem jde. Protože na to, že to byl začátek, tak jsem tam failoval jakoby fakt úplně brutálním způsobem. Prostě nevím, tady se mi to nelíbí, abyste ovládali postavu takhle myší, to je prostě mi připadá jako debilita úplně. Nevím. Nějak to pořešit do příštího partu, pokud ne, no tak smůla. Lajky, komentáře, odběry, no a příští pár teda už budeme pořádně hrát a seznámíme se více s touhletou hrou. Takže prozatím čus.